Zdravíčko, za mikrofonem Xaver a já vás vítám u dalšího videa z Mainu a jsem tady jako kočka a zase umám svoji čičinu ve hře. Nazdar Mici, co jak se tady vede? Why you bully me? Je to dobrý, tak to jsem rád. A tohle video je takový speciální, bude kratší, takový informativní a je to hlavně soutěž o VIP, jinak čau Hausre. A je to o tom, že já si teďka vyběhnu tady nahoru. 2 hours later. Že tady hrajeme už nějakou delší dobu, mají ne super server, takže určitě jsem ho chtěl i podpořit. A hlavně Mr. Jojo mi daroval poukázku na VIP, takže to jsem fakt musel jako využít. Takže koupili jsme si custom, takže momentálně konečně píšu ve hře zeleně a chcem si vybrat i vlastní roli, tak samozřejmě musím být aspoň nějaký takový malý šéf, takže jsem tady takový šéfik. A jo, prostě píšu zeleně, kvůli tomu jsem to taky dělal. A důležitou věcí je, že jsem dostal custom VIP a balíček. To je balíček. A takhle vypadá teda custom VIPčko. Což je docela paráda, konečně taky budu mít netherrightovou výzbroj. A máme tady i něco na prodej, ale elitry se taky hodí. Což je pecka, takže od teďka mi můžete vidět v netherrightových věcech. A jak jsem říkal, mám custom VIPčko a teď když se překlikneme teda do Discordu. Větší. Tak mají nabízí vlastně 4 druhy VIPčka. Nabízí bronzový, ironový, gold a custom. Já mám ten custom a mám možnost darovat 100, což by měl být jakoby teoreticky ten ironový. Takže tohle vám teďka nabízím. Kde mám možnost kuponu a někomu to darovat. Takže lidi, tohle je soutěž pro vás. Je tady 100 VIPčko, což by mělo teda odpovídat ironovýmu. A jsem domluvený i s Mortexem, že ti, co nemají whitelist, tak dostanou i rovnou whitelist, což je podle mě hodně velká paráda, přeskočíte nějakou tu frontu, prostě je to fakt jako paráda. A mám z toho radost, že se mi to takhle povedlo domluvit a jediné, co pro to musíte udělat, je, že tohle video nazdílíte na nějaký svý sociální síti nebo mezi své přátelé, dáte tomuhle videu like, dáte mi odběr, pokud ještě nemáte u mě. A když se kouknete na to video a až to všechno uděláte, že dáte like a odběr, který budete mít tady, tak buď dáte print screen, nebo dáte výstřižky a takhle mi to vyfotíte u toho videa, že jste dali like a odběr a skočíte na můj Discord, který máte v popisku videa a tady je takováhle sekce, která se bude jmenovat soutěže, takže tady máte stream. Jo, jinak když se přihlásíte nově, tak abyste mohli psát, tak samozřejmě musíte potvrdit i pravidla, které jsou tady. A tady je potvrdit, že s tím souhlasíte, jo. A když tady skočíte, tak jsou tady soutěže. Soutěže VIP Mine. Tady přijdete, takhle vložíte obrázek. Ahoj, splnil jsem vše. A odešlete to. A to je všechno, tím jste zařazení do soutěže a já až budu mít aspoň 600 odběratelů a řekněme, že bych to viděl asi někdy kolem Vánoc, by jsem vylosoval výherce a ten dostane VIP, je to jednoduché. Já dělám takhle soutěže poprvé, takže jsem se takový rozpačitý, mám z toho jakoby radost, určitě je to na mě i poznat, že to není úplně jakoby takový přirozený. Ale jsem z toho mega šťastný, taky konečně můžu udělat nějakou takhle soutěž, podle mě o hodnotnou věc a co bude dávat smysl, ale když si to vám pomůže. A to bude pro tohle video teda všechno, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, třeba tady z Mainu, takže zatím čau.